a začíná začátek vyvrcholení tady u nás v Horním Jiřetíně. Můžete se těšit ještě na pokračování. Není to poprvé, co dnes budou startovat tyto vozy, pojedou ještě několikrát. Jakmile dojedou na start, tak začne autogramiáda těchto slavných jezdců. Můžete se s těma také vyfotit. Takže Jirka Gáně na trati, Václav Parazin přijíždí na start. Jakmile dojedou tyto vozy do cíle, bude svoz a začne, opakuji znovu, autogramiáda, takže nikam neodcházejte. Můžete se vyfotit s jezdcema, můžete si nechat podepsat fotografie jezdců. Jinak ještě připomínám, že Frankio
Ahora lo paso.